Další věc je kontrola. Kontrola vyúčtování 2014. Jo, to nechápu, proč jsem já osočován, protože já jsem tam skončil někdy koncem října. Jo, ty faktury jsou vesměs, to co jsem tam teda takhle rychle přelítnul z listopadu a z prosince. A jako jednatel za město Kladno, podle té společenské smlouvy, jsem skončil 31.12.2014 ve společnosti OK Kladno. Čili já mám prostě pocit, že tyhle ty faktory už měl kontrolovat někdo jiný, já jsem s tím neměl co dělat. A že není kontrolní rada a nefunguje kontrolní rada klubu, to přece musí město řídit kontrolní rada klubu. Přece nemůže já, nebo ten, který dostává dotaci na sebe, si zřídit kontrolní radu, přece je proti němu. To je asi stručně, co mi teď jako napadá,